A ta postava krásná. A otec? A otec? No jasně, že umřel. Ten ještě dál byl v hrobě. Na každý večer mu píšu, ale ještě mě pořád neodepsal. No to se fakt nevím, jako. Říká, že mi tady nepojedou do hrobu, ale nevím, nevím. No víš. A co kluci v Anglii? Povídej se, Ryškama. To víš, taky víš, Anglani. No a co ty prostá, kde jsi k ním tak přišla? Ne. To víš, plastická operace. No. Milion. Já myslím, že to jsou ty geny. Co? No geny. Jak? No geny. Oh.